Pro udržení dobrého stavu organismu je třeba, aby byla imunita na určité úrovni. Je třeba nejprve organismus očistit od viru, bakterií, plísní a dalších zátěží, které mohou imunitu podlamovat, očistit tělo od určitých látek, které mohou imunitu snižovat, a také organismus celkově posílit i po té nervové stránce. A tam nám bylinky mohou velice pomoci. Takovým problémem, který provází dnes i tu nejmenší generaci, jsou alergie a ekzémy. A tam také vlastně ta imunita může tyhle ty problémy způsobovat a bylinky nám mohou pomoci. Při udržení imunity v těle je velice důležité, aby byly likvidovány viry, bakterie, a tam jedním z nejlepších prostředků je eleuterokok čertův kořen. Je to vynikající prostředek, který nám pomáhá nejenom na zvýšení imunity, ale také zároveň ovlivňuje psychiku a navíc má do určité míry i protinádorové působení. Všeobecně u imunitních problémů se využívá odedávna třapatka neboli echinacea. Je to prostředek, který nám zvyšuje imunitu, ale zároveň působí na cévní a lymfatické potíže. Také známý je maralý kořen, který jednak očišťuje tělo od různých zátěží, ale zároveň zvyšuje v těle i imunitu. Je vhodný také na doléčení po borelióze. Máme zde také prostředky, které jsou vyrobeny z pupenů. Zde už máme bohužel jenom listy, ale z pupenů černý rybíz nebo tinktura z černého rybízu je jedním z nejlepších prostředků, které pomáhají jednak zvyšovat imunitu, ale zároveň pomáhají i v oblasti alergií. Ať už jsou to kožní alergie, ať jsou to dýchací, je to prostředek první volby. Dalším prostředkem například při ekzémech je značně využívaná nebo hojně využívaná pupalka, která zároveň zpracovaná tedy jednak z květu, semen a z kořeny nám dává prostředek, který pomáhá nejenom na alergie, nejenom na ekzémy, ale například je vhodná i při roztroušené skleróze. No a jestliže chceme udržet imunitu, je třeba na prvním místě viry, bakterie. Jak už jsem říkala, na ty viry je velice vhodný eleuterokok, ale na bakterie jedničkou a špičkou tinktura z lichořežišnice, streptokoky, stafilokoky. Pokud jde o stafilokoka zlatého, tak tam je velice účinná směs z obou česneků. Ať už z česneku medvědího, anebo z česneku setého. No a samozřejmě nesmíme zapomnět také na semeno grepu. Při řešení viróz se musíme zaměřit na bylinky, které jednak zvyšují imunitu, ale které zároveň likvidují v těle viry a bakterie. Máme směs takových bylinek zapracovaných zase do medu a to je jednak na celkově na imunitu Apiimun a dále na dýchací problém, jestliže jsou kašle a vůbec celkově zlepšení dýchání, tak Apirespiro. Takovou také první pomocí je prostředek, který můžeme jednak použít buď to do vany, směs bylin na dýchací cesty, anebo zároveň nastříkat na část prsou a kolem nosu, to je ten sprej byliny, který je zaměřený na ty dýchací cesty. Jestliže máme problémy s nosní dutinou, tak je velice vhodné zapracování grepového oleje nebo zasunutí až co nejdál, protože on nám likviduje a ničí bakterie a viry, které se tam nacházejí. Bylinkami první volby, které se využívají při veškerých problémech s výrozami, je jednak grep, tinktura ze semene grepu a tinktura z lichořežišnice. Obě dvě, jak jsem se setkala i s tím, že bývají často součástí lékárniček, je to čili bylinky první pomoci. K dalším takovým bylinkám, které nám likvidují různé druhy bakterií, je například směs česneků, česnek, který likviduje zároveň i zlatého stafilokoka. Jedním z nejlepších prostředků na řešení imunity a celkově i ozdravení organismu, zároveň protialergický prostředek, je tinktura černého rybízu.
Antibiotikum na horní cesty dýchací a zároveň na zlepšení dýchání je prostředek vzniklý zpracováním žampionu. Eleutrokok je prostředek protivirový, takže je to prostředek, který nám jednak zvyšuje silně imunitu, ale zároveň likviduje v těle viry. Odedávna je využívaná echinacea jako prostředek na zvýšení imunity a vrba, když už je v těle problém chřipky nebo nějakých virových onemocnění, může nám v tomto případě i snižovat teplotu a zlepšovat celkově stav. Další informace o bylinných produktech firmy Naděje najdete v knize Byliny léčí.